proč jsme tady a tady nevidíme, jak obyvatel Rusku hrabí vázy a kaliuše a alabastu. Alabastu. To drživa, oni vezou jednu hodinu za Odolím Králu, asi 50 km a tam, protože tam nevede žádná právna cesta, tak oni vezou alabastu na ostny a velkloude, až do dnes. Alabastu má tři barvy, zelený a bílý a hnědý. Tak oni drživé z alabastru začínají vložit různé formy třeba vázu. Tak. Pak na ní dávají vrstvo bušku a pak ji zabalují do něho hadru a pak ji hrabu do zemi. Tak. A začínají do ní vrtat takovými speciálními napřády. Jaká je velká váza to zvolení na nadřady my používáme? Malé a nebo velký. Pak oni ji rozpalují a začínají ji lištit polníkem. Pak kusem vapence. Pak ji dávají do pekce teplotně víc než 200 stupňů. A nakonec my dostaneme tento hotový nirhopem, ručně nirhopem. Vy to máte, a uveš to ostatní, prosím vás, lehký. Lehký a průhledný a tady vy máte strojový. Jo. Vybrdě, no. Jaký je rozdíl mezi falešnými soškami a pravými soškami? Ty falešné sošky, ty jsou ze sátry. Ze sátry, jak to vidíte. Tady já nebo ze tvrdého plastu, jak jsem vám řekl, nebo ze cemel. Tak. My tedy jdem dovnitř, já vám ukážu, co mají za právě věci. Ty vás je? Ty máme?